Ahoj, vítám vás u představení deskové hry Kyklades legendární edice, která se na vás chystá v češtině již tenhle podzim. Je to nová verze, streamlinovaná legendární hry od Bruno Catali a Ludovika Mublanka, ilustrovaná od Miguela Coimbry. To znamená, tohleto trio zůstává pro nové vydání zcela totožné. A pojďme se podívat, o čem tahle ta hra je. Pokud by vás zajímalo, jaké jsou rozdíly mezi tou novou edicí a tou původní z roku 2011, tak na to se můžete podívat v samostatném videu. Kyklades je rozdělené na několik fází, každopádně vaším úkolem je postavit v této verzi 3 metropole a tak zvítězit. Komu se to podaří jako prvnímu, tak vyhrává hru. Jde o area control hru, kde se snažíte kontrolovat území, získávat příjem, získávat vliv bohů a postupně si ovládnout takové území, které by vám umožnilo postupně postavit nebo ovládat v jedné chvíli 3 metropole. Pojďme se podívat, jak probíhá hra. Hra se dělí na epochy. V každé epoše začínáte tím, že posunete boha, který byl nejvíce nahoře, dolů, následně otočíte jednoho zakrytého boha, toho, který je nejvíc nahoře, lícem nahoru a tím se změní nabídka bohů. To, kolik bohů je lícem nahoru, je dané počtem hráčů. Je to jednoduše tak, aby na každého hráče mohl vyjít právě jeden bůh. Poté, co tohleto uděláte, tak nastává fáze příjmu, ve které dostáváte peníze za to, za oblasti, které kontrolujete a za každý rok hojnosti, který tam je, dostanete jeden peníz. Poté následuje fáze daru bohům, ve které v podstatě dražíte o přízeň těch jednotlivých bohů. Vždycky, jak jsem říkal, získáte přízeň jenom jednoho z těch bohů. Pojďme si ukázat, co ty bohové dělají a co umí, protože to je to nejdůležitější v celé téhleté hře. Ares umožňuje posouvat vašimi vojsky. To znamená, vaši vojáci i ve skupinách se můžou hýbat po pevnině, případně přes lodě na další pevninu. A také umožňuje stavět pevnosti. Dále tu máme dia, který umožňuje najímat kněžky a stavět chrámy. A také vám umožní uplatit horního mytického tvora z vrchu balíčku za jeden peníz. Dále tu máme Poseidona, ten umožňuje stavět přístavy a také stavět lodě a přesouvat je. Pak tu máme Aténu, která vám umožňuje stavět akademie a najímat filozofy. Za 4 filozofy můžete získat jednu metropoli, což je jedna z těch tří, kterou potřebujete k vítězství ve hře. Nakonec tady máme Heru, která vám umožňuje postavit libovolnou budovu, najímat neutrální vojsko, které slouží právě tomu, kdo ho v tu chvíli kontroluje, a také najmout hrdiny. Každý z těchto uvedených hrdinů vám potom umožňuje najímat si mytické tvory, respektive uplácet je, a také vám umožňuje hýbat s armádami, které mají sebou hrdinu. Jinak jediná další možnost pohybu armády je pomocí area. No a poslední bůh, který vám neumožňuje nic moc a je takový záložní, ale jeho výhoda je, že je zdarma, tak je Apollon. Ten vám dává rok hojnosti vždycky na jeden díl pevniny a jeden díl moře a také další 2 drachmy navíc. Poté, co jsou bohové vydraženi, to znamená jednotliví hráči nabízejí nějakou částku tady na té stupnici za toho daného boha, další hráč potom je může přebít, oni pak se musí přesunout někam jinam a jakmile se všichni ustálí na nějakých pozicích, tak nastává fáze akcí, ve kterých jednoduše v pořadí provádíte ty akce, které jsou přidružené k těm bohům, které jsme si nyní popsali. Samozřejmě přitom může dojít k tomu, že armády se potkají na nějakém místě, potom nastává boj, na který používáte také kostky a krom toho se porovnává síla. Poté následuje fáze údržby, ve které se rozhodujete, které mytické tvory si chcete ponechat a za ty musíte obětovat jednu kněžku za každého takového tvora, kterého si necháváte. No a poté následuje další éra a tak dále, dokud někdo nezíská 3 metropole. Poté hra končí a vy si můžete dát třeba hned ještě jednu partii. Vysvětlili jsme si, jak se vybírají akce, které vám umožňují dělat některé konkrétní věci, ale moc jsme si neřekli, co se vlastně děje na tom hlavním plánu, protože to je to ústřední, kde se odehrává veškeré dění té hry a kde se všechny ty akce prakticky promítají.
Každý hráč kontroluje nějakou oblast, to znamená buď ty suchozemské oblasti, které kontroluje vojskem, anebo mořské oblasti, které kontroluje loděmi. Lodě sami o sobě mohou také bojovat s ostatními loděmi, pokud se přesunou na jinou oblast mořskou, kde je další loď soupeře. A samozřejmě stejně tak můžou bojovat i pozemní jednotky. Pozemní jednotky se zároveň mohou přesouvat přes lodě, jako by to byly mosty. To znamená, i přes řadu lodí jedním pohybem se můžete přesunout na další pevninu, nicméně svůj pohyb musí vždycky ukončit na pevnině. Pokud se teda sejde více armád, tak dochází k bitvě. Tam samozřejmě řešíte i to, jestli tam máte nějakého hrdinu. Ten standardně přičítá také jednu sílu, nicméně může mít nějakou zvláštní schopnost, která může třeba zásadně průběh té bitvy ovlivnit. A bojuje se vlastně do té doby, dokud tam nezůstane jednotka pouze jednoho hráče, nebo dokud některý hráč neustoupí. To, co je pro tu hru důležité, je právě kontrolování těch jednotlivých oblastí. Ty kontrolujete buď vojskem, anebo pokud s vojskem odcházíte, tak si tam necháte svůj žeton, který označuje, že ta oblast je stále vaše, jenom na ní nemáte přítomné vojsko. A to, co vás na té oblasti zajímá, tak je několik věcí. Jednak jsou to rohy hojnosti, které vám přinášejí příjem. Ty se mohou vyskytovat také na moři. A potom jsou to budovy, které v té oblasti máte, které vám jednak dávají nějaké bonusy, každý ten typ budovy je k něčemu dobrý. A pokud ve své oblasti nashromáždíte 4 různé budovy, tak je můžete vyměnit za jednu metropoli, za kterou získáte bonus. Navíc ta metropole se stále počítá jako ty 4 jednotlivé budovy, to znamená, nepřicházíte o ty bonusy. A zároveň vás samozřejmě přiblíží ke konci hry. A co je důležité, také stane se zajímavým cílem pro ostatní hráče, protože ta metropole je vaše jenom do té doby, dokud ji kontrolujete, nebo je na políčku, které kontrolujete právě vy. To znamená, ta hra je silně interaktivní, je to takový area control, ve kterém opravdu jako často bojujete, často řešíte, kterou oblast jste schopni uhájit, zároveň řešíte, kam kterou budovu postavit, aby se ta oblast nestala třeba moc lákavým cílem pro ostatní hráče. A o tom tahle ta celá hra je. To znamená, řešíte, které bohy si chcete najmout, protože je tam i určitá ekonomika, snažíte se vybalancovat nějak ten příjem, abyste zvládli udělat to, co potřebujete. A na druhou stranu je to právě o tom hájení území, o tom držení nějakých strategických pozic a samozřejmě částečně i o vyjednávání s ostatními hráči. Krom toho, tahle hra nabízí vylepšenou variantu pro 2 hráče a je možné jí hrát až v 6 a nabízí také týmovou hru. Pokud by vám náhodou nestačili tihleti dřevění míplíci a nebo by vám nestačili kartonové standees, které reprezentují mytické tvory a hrdiny, tak si můžete pořídit i plastové figurky. K obojímu tomuto jsou zvlášť, takže se můžete rozhodnout, co z toho chcete nahradit. Každopádně základně hra vychází v této podobě, to znamená ze standees a s dřevěnými mýply v podobě lodí a armád. Pokud vás tahle hra zaujala, určitě budem rádi, když ji budete věnovat další pozornost a těším se s váma na viděnou u nějakého dalšího videa, třeba o tom, v čem je ta legendární edice vlastně legendární. Mějte se fajn a hrajte hry. Ahoj.